Dnes jsem si pozval Jana Špilera, což je velice zajímavý člověk, protože bude kandidovat do Senátu. Je to kadeřník, vyhrál Oscara za film Amáde a za masky. Strašně zajímavý člověk a proto jsem si říkal, že byste se o něm měli něco dozvědět i vy, takže dneska se dozvíte velký kulový o Janu Špilerovi. Dobrý den. Dobrý den. Proč jste se vlastně rozhodli jít do politiky? Jaká byla vaše motivace k tomu? Tak já myslím, že obecné naštvání, to je takový nejlepší výmluva, jak to říct, že vlastně člověk něco začne dělat, tak vadilo mě spousta věcí a přišlo prostě mě, že se člověk nemůže schovávat a že by měl prostě reagovat a měl by být prostě čestnej a když teda nějaká nabídka přišla, tak jsem prostě řekl ano, že jsem si říkal, že to je dobře něco udělat pro to a neschovávat se jenom a nenadávat tu televize nebo někde v hospodě, ale prostě jít do toho a snažit se. Že když všichni se schovají a všichni to nechají na těch politicích imaginárních, tak to pak takhle vypadá. Takže to chápu správně, že nejdřív přišla nějaká nabídka, než nějaké vaše vnitřní přesvědčení a rozhodnutí. Ono to bylo, určitě bych sám se nehlásil nikde, to já moc jako na to nejsem, ale myslím si, že jsem vystoupil na nějaké demonstraci a tam jsem prostě měl nějaký projev a na to konto si myslím, že se tak jako začali něco dít a prostě přišla nabídka k rozhovoru. V podstatě Zdeněk Papoušek mě zavolal, že se mnou chce mluvit Petr Hladík. A takhle to vlastně jako dopadlo a my jsme večer se s manželkou pomodlili a vyšlo nám, že když to bude Senát, tak jo, a když ne, tak jako nic jiného. Jakože ani parlament, protože to ještě bylo před parlamentníma volbama tehdy, ani jako do komunální politiky, kde bych musel celý den vlastně se tomu věnovat. Jo. Takže tohle to bylo takové, že si myslím, že se to dá zvládnout i při tom třeba vytížení, jako vím, který mám. Tak přišel jsem tam, oni všichni byli překvapení, že jsem hned řekl jo, čekali, že mě budou přemlouvat. A tak to takhle bylo. Takže lámat v kole vás nemuseli? Nemuseli, ne. Kdyby šlo o něco jiného než o Senát, tak bych asi možná vzdoroval, nebo možná bych úplně do toho tak jako nebyl. Tak teďka mně přijde, že je to tak vážný, že vlastně už je ohrožená demokracie, už je to prostě takový, že by měl každý vstát a jít. V čem konkrétně to ohrožení demokracie vidíte? Já to vidím v tom, jaká je situace třeba v parlamentu. Jo. Vidím to v tom, že prezident republiky nerespektuje ústavu, že vlastně si dělá každý, co chce a nikomu to nevadí, nikdo se neozve. Ty aparáty, které k tomu jsou určeny, tak ty vlastně nereagují nějak, jako, nebo ani nemůžou už, protože to demokraticky byli zvoleni ty lidi do těch funkcí. Jo. Takže respektuju výsledek voleb, ale když je možnost kandidovat, tak jsem občan České republiky, mám na to věk, tak prostě jdu kandidovat a pokud vyhraju, budu bojovat, aby se tyhle věci neděly. No. No a jak si myslíte, jakou formou s tím můžete něco udělat právě v tom Senátu? No, Senát je spíš taková oprava jakoby, nebo potvrzování těch kvalit toho zákona a vyhledávání těch slabin toho zákona, který se vlastně předkládá ať vláda nebo sněmovna a potom na to musí určitě do velmi krátké doby reagovat. Takže to je to docela tvrdá práce, si myslím, jako ne, ono to vypadá, že to je flakárna, že to k ničemu není, ale myslím si, že to je docela jako hoňka, to všechno stihnout do těch 30 dnů, jako na to zareagovat a dokázat přesvědčit ty ostatní senátory, aby reagovali tak, aby to pochopili, že to je třeba vážné ohrození, že tohle není dobrý zákon, nebo je dobrý podle toho, jak to je. Takže to je taková ta práce senátní, která není moc zajímavá pro lidi. No a jinak si myslím, že hlavní jako je, že ten senátor je víc vidět. A přece jenom, když senátor zvolá tiskovku, když senátor zaštítí nějaký projekt, tak přece jenom je to větší váha. Tak bych řekl, že v tomhle tom být takovým mini ombudsmanem v tom svém oboru a vlastně, aby ty obyčejné příběhy těch mých nejen klientů, ale lidi, s kterými se setkávám třeba i při doprovázení, tak aby byli slyšet. Vy tady bude kandidovat za KDU jako nestraník s podporou Pirátů. Pochopil jsem to tak, že lidi vlastně jsou z KDU, nebo za něj Papoušek se motá kolem KDU, taky za něj senátor. Když jste tady jako se rozhodli s nima do toho, tak zaprvé proč a jaký jste měl pocit z toho, jako se otřít o tady tu politickou strukturu, že vás museli nějaký orgány schválit a tohle, že jste se dostal do toho kontaktu, tak jak to na vás zapůsobilo? No já myslím, že KDU je
podle mě je to teďka moderní strana, prostě demokratická, která sice má za sebou obrovský baťoch různých starších funkcionářů, kteří v tom třeba působí, ale je tam spousta mladých lidí a ty jsou, myslím, že jsou velkou nadějí. Myslím si, že to, že vlastně Pavel Bělobrádek tam přived jako ty mladé lidovce a on sám je, myslím, z nich, že jo, takže prostě je to taková, takové jako oživení. Určitě už jsou za ty leta, co tam teď jsou, zase unavení, protože to asi střídá. Jo. Ale vidím v tom takovou dynamiku. No, určitě to setkání s politikou je vždycky takový, že člověk vnímá, že to je opravdu těžký, že tam často člověk a člověk využívají, že jo, různé síly, tlaky a tak. Je to jako jiný, než stříhat lidem vlasy, jo? Ale není to o moc jiný, než si probojovat jako místo na slunci mezi kadeřníkama nebo mezi jáhnama nebo jako všude ve všech společenstvích je nějak, jsou nějaký ambiciozní lidi, kteří překračují svoje hranice. Jinak jako co se týče toho setkání s KDU, tak já jsem se v podstatě setkal jenom s příjemnýma lidma a když jsem šel na to schválení na výbor do Prahy, jakoby, tak taky v podstatě akorát jako jsem se představil a neměl jsem žádný negativní jakoby zážitek. Jsem rád, že mě potvrdili, teda, jo, protože pochopitelně, kdybych jako vynaložil nějaký úsilí půlroční a pak mi někdo řekl, že teda vybrali nějakého jiného Pepíka, tak asi bych byl jako z toho vykulenej, že to bylo, že to proběhlo. Asi je to tím, že za mnou stojí ty lidi přímo v tom regionu, takže si to prosadili. To si myslím, že byl takovej hodně velká odvaha. A u Pirátů to bylo jak? Jak jste získal to jejich podporu? No, jste se mě říct, na vás oslovili oni? No to je tak, že vlastně vždycky ta dohoda je mezi těmi stranami. Takže ne, že bych byl až poslední, kdo se to dozvěděl, ale de facto tam byla nějaká komunikace mezi Piráty a Lidovci a potom vlastně teprve jako jsem do toho vplul já. A protože mě ten hlavní Pirát za krajský, co je jakoby ten jejich jakoby předseda toho sdružení, tak mě zná hrozně dlouho, ale já jsem si to neuvědomil nějak, protože prostě mě to bylo příjemné, že prostě mladá dynamická síla lidí, kteří chtějí něco změnit, kteří chtějí zjednodušit všechno, aby prostě pro lidi to bylo jednodušší, chtějí, aby to bylo transparentní všechno. Takže mi to bylo jako příjemný, sympatický, neměl jsem s tím žádný problém. A spíš si myslím, že tradiční lidovečtí voliči budou mít problém přijmout to, že jsem něco s Pirátama a tradiční piráčtí voliči budou mít problém, že jsem zase s Lidovcema, takže to si myslím, že je spíš na nich. Kandidujete poměrně proti známé osobnosti, proti Mikulášovi Bekovi, což je rektor Masarykovy univerzity. Já třeba, když se na to podívám, tak já bych ideálně chtěl, aby se tam byli oba dva. Jo? Jo. Tak mě by zajímalo, jestli jste tohle jako zvažoval, jestli jste si říkal, protože on byl asi známý jako kandidát asi dřív než vy, tak jestli se to bral jako nějak v potaz, proti komu jdete, říkal jste si, ale to nemá smysl, kandiduje tam Begu, bude dobré, nebo jaký máte názor na něj a na ten v úzovkách boj proti sobě, jo, který já jsem nějak pozitivní, jakoby, akorát, že jsem nevěděl, že kandiduje, takže jsem... V době, kdy jsem já souhlasil s kandidaturou, tak jsem netušil, kdo bude další kandidovat, ani další jiní kandidáti, tam ještě kamarád tam kandiduje, takže to je vložně osobní. Jinak já si myslím, že Mikuláš je výborný a všichni ostatní už je taky jako ty kandidáti, jo. Ale já jsem do toho šel proto, protože jsem měl přesvědčený, že prostě mám jít pomoc, tak jdu a chci udělat maximum, nechci se prostě schovávat a prostě další 4 nebo 6 let kritizovat kohokoliv. Ty kvality a mediální známost třeba toho kandidáta je veliká, je jasný, co si myslí a má obrovskou výhodu tady v této oblasti i v té oblasti té schody nebo dohody mezi těma stranama, za který všechny kandiduje, čili má asi 4 ty strany, jo? Takže to je evidentní, že on jako na té vysoké úrovni se pohybat umí. A druhou stranu je to člověk jako úplně z jiným prostředí, já jsem prostě mezi lidí, jsem mezi lidma, já jsem prostě strašně dlouho v tom Brně a vlastně ty příběhy těch obyčejných lidí prostě vnímám, slýchám, oni znají mě a prostě jsem furt stejný, jo? Takže tam jako je zase prostě jiná rovina a myslím si, že je dobrý, že si lidi můžou vybrat. Je to sice smutný, že si musí vybrat tak těžce, že třeba někdo by rád tam oba, jo, a teď neví, komu by to hodil, jo, ale
prostě se nedá nic dělat. A tak určitě jsou lepší volby, kdy si člověk vybírá to lepší dobro než horší zlo, jo, jak se jo, často o volbách mluví. No. Takže tady se doufám, bude vybírat to lepší dobro. Setkal jste se třeba už s tím, že byla třeba proti vám vedená nějaká antikampaň, nebo že se objevil nějaký argument proti vám nějaký? Spíš jsem si všimnul, že někdy, jak jsou takové ty porady, takže asi někdo vynes nějaké informace, takže se některé ty nápady objevily třeba u protikandidátů, nebo dokonce i u lidovců, jako Brno je boží třeba. To jsem dokonce mám já osobně pocit, že jsem to řekl já, ale to nevadí, to asi řekl víc lidí. Jo. To je jako inspirace vynášená a že třeba nevím, nějaký novinář, že o vás něco napsal, zatím že ne. Se snaží vyštrachat vaši diplomku nebo něco? Ne, zatím ne. Já si myslím, že buď na mě už něco mají a čekají, že to použijou třeba těsně před volbama, což je samozřejmě, to bude velmi jako intenzivní určitě ten poslední týden nebo poslední den před volbama, když to vyjde v nějakých novinách. Tak to určitě brněnský nebo nějaký médiu, tak určitě to jako bude rozstřel nějaký. To věřím, že může někdo mít jako nachystaný něco. Já nevím co, jo, ale určitě si myslím, že protože to nemusí být pravda, jo. To může být cokoliv, jak se na Schwarzenberka vytáhlo, že je fašista, tak to může být cokoliv. A může to vyvolat samozřejmě dvě reakce. Buď že ty lidi se strašně jako vyšokují a prostě budou reagovat negativně, anebo naopak, že budou volit, jo. Ještě jako jasně. Možná víc, jo. A nedělal jsi třeba sám pro sebe seznam, že jsi si řekl, tak tady toto by mohli vytáhnout, toto by mohli vytáhnout? Určitě jsem se snažil prostě vyhrabat na sebe co možná, ale nevím, co by tak mohlo jako lidi zajímat, co by mě mohlo poškodit v těch očích natolik. Že bych jako byl kandidátem diskreditovaným nebo tak něco. No. Jinak, co to možná člověk často neuvědomuje. Já si spíš mím naopak, já si myslím, že je příkaz o mě nepsat, nemluvit o mě, že to je opačně. Že, jakoby ty, že pokud mají ten vliv, ty protikandidáti někteří, tak že ho používají tak, že vlastně říkají, nepište o něm, nemluvte o něm, jako by nebyl. Já teďka znal je od kročím od té politiky, že civilním povoláním jste kadeřní, tak je někdo v politice, komu byste chtěl střihnout? Jednu střihnout jako před obu. No já se snažím tyhle ty myšlenky od sebe odehnat. Já jsem se tím nenápadně dostat k jednomu z vašich témat, a to je právě domácí násilí. Mě mi jasný, že vám to není úplně vlastní, ale protože jsem si četl nějaké materiály o vás, jako co v této věci chcete dělat a opravdu se s tím jako setkáváte tak často, že to vnímáte jako téma ve společnosti. Teď to je dokonce furt každý den skoro. Každý. Je to hrozný. Já jsem jako si myslel, dokonce až právě tím, že jsem to na sebe vyzradil, že vlastně mi to zajímá, tak o to víc jakoby to slyším nebo vidím nebo se s tím setkávám. I jako to si toho všímám u jiných lidí, že to není jenom otázka, kdy muž bije ženu, ono je to opačně, žena bije muže, nebo děti bijou rodiče, jo, nebo někdy rodiče děti třeba, ale prostě je to, mnohdy to není ani fyzický, mnohdy je to i třeba jako opravdu psychické vydírání nebo takové nepochopení těch druhých lidí a to manipulování s tím, takže je to opravdu vážnější, než si lidé myslí. Problém je v tom, že muži, nejen na Moravě, ale obecně teda jsou vychováváni k tomu, nebo jsou tak zaopatření těma maminkama, že vlastně vyrůstají, nechci říct úplně rozmazlení, ale hodně jakoby zahrnutí tou péčí, nebo tou láskou, nebo takovým tím, tou starostlivostí té ženy. A potom, když si najdou tu svoji ženu, tak vlastně jako vyžadují to stejný, plus samozřejmě bonus je ten sex a tak, a ten milostný život, ale jakoby vyžadují dál, aby to pokračovalo. Žádná ta dívka není schopná převzít úplně veškerý ty takový ty poznatky, které tam má ta matka. A ta matka ani není schopná mnohdy se oddělit od toho syna, takže pořád tam ta pupeční šňůra jako je a to je úplně normální, to je přirozený, to není špatně, ale špatně je, že ten syn nedozraje k tomu, aby řekl dost, tohle je moje žena, tady prostě máme nový vztah a začali ji vlastně respektovat a mít ji jako partnerku a jakoby takovou jako první ženu svého života. No. Takže tam no, zase ženy, ať už na Moravě nebo kdekoliv jinde, tak jsou vedeny k tomu, že mají být ticho, že moc se nemají hysterčit a ne to a vypláchni si pusu, když něco by řekla třeba ostřejšího, tak rodiče ji vynadají. Takže vlastně ta žena si neumí si říct, co chce, co nechce, co jí vadí, co jí nevadí. A my muži to potřebujeme slyšet.
potřebujeme slyšet, jako když ta žena je nespokojená a vysvětlí nám to, tak to neděláme, že jo? Proč bych byl svoji ženu, když mi řekne, že to nemá ráda? Když mi to neřekne a mám jako ten atak nějaký, tak asi to lidi přemůže a jednou ji střelí nebo něco, protože mají pocit, že se nějak neozve. Jo? A ona pak, když se ozve, tak samozřejmě už je pozdě. Jo? Ale já bych nechtěl asi končit tady tím, řekl jsem možná smutným trošku tématem a je vidět, že ta o tom víte bohužel hodně, že je toho hodně, co se o tom dozvědět, ale zakončím to úplně otázkou z jiné oblasti. Já jsem si všimnul, i u břadu, když oddáváte všude, tak vy chodíte bos, chodíte takhle i v zimě, chodíte takhle pořád. Jo. A proč bos? No, já jsem prostě na to přišel, že mi to je příjemný, no, to je celý. Akorát teďka je to o to zesílenější, protože kandiduju za bosonohy, takže má to i svůj jako takový filozofický podtext, ale ten se tomu doplnil až později. Doufám, že se bosonohráci neurazí. To by mě zajímalo, až se s nima uvidím, tak se chci jich právě zeptat, jestli to pro ně není spíš jako hanlivý, jako jsou bosonohy. Bosonozí, jo, ale to... Tak to je taková hezká tečka, takže já vám moc krát děkuju, že jste si našel čas a vy jste se dozvěděli dneska velký kulový o Janu Špilarovi. Jo, buďte oka.